večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím oba trenéry o zhodnocení zápasu. Nejprve hosté pan Prospal. Tak samozřejmě každá porážka mrzí, ale se na druhou stranu, když už prohrát zápas, tak takhle. Myslím si, že to byl parádní zápas ve skvělé atmosféře a bohužel my jsme nebyli dostatečně produktivní, aby jsme dali víc gólů než soupeř a Slávie nás dneska porazila, takže má právo platně 3 body. Děkuji, nyní hodnocení pana Říhy. Výborný zápas, souhlasím. Samozřejmě v určitých fázích Budějovice prokázali kvalitu, měli tam v určitých fázích hodně příležitosti, tam nás podržel brankář. Pro nás byla výhoda, samozřejmě jsme se dostali do vedení 2-0, pak se ten zápas nám líp hrál. Myslím si, že říkám, tam bylo důležité, že nás soupeř nedotáhl ve skóre pro ten další vývoj toho zápasu. Třetí třetinu myslím, že jsme zvládli dobře takticky, tam jsme se až pod takový enormní tlak jako třeba v první nebo v polovině zápasu nedostali. Nedostali jsme soupeře do tolika příležitostí a myslím si, že tam už jsme to zvládli dobře a tam jsme si pro ty 3 body došli. Děkuju.